Na UJOPu je možné studovat i humanitní obory. Tradice výuky humanitních oborů je opravdu hodně stará. Už 50 let existuje UJOP a už 50 let se vyučují humanitní obory. Takže kam jiná víc studovat než na UJOP? Středisko Krystal existuje od roku 2010 a od roku 2010 se humanitní obory soustředují právě tady. Můžete se tady naučit hodně věcí, nejenom o humanitních oborech, ale také o životě v České republice. To budete potřebovat nejenom v přijímacím zkouškách, ale i potom po celou dobu studia, případně vašeho dalšího života tady. Humanitní obory se studují skoro na všech vysokých školách v České republice a těch je snad 60 nebo ještě víc. Každá fakulta má jiné představy o přijímacích zkouškách. Proto připravovat na humanitní obory je opravdu velmi komplikované. Je jich strašně moc. Co je základem pro všechno? Perfektní čeština a všeobecný přehled. To znamená informace o historii i současnosti České republiky. Právě proto, že je ta příprava na humanitní obory tak náročná, má studium humanitních oborů na Krystalu svá specifika. Na češtinu se studenti připravují ve svých kmenových třídách, zpravidla dopoledne. A odpoledne se rozcházejí do různých odborných seminářů, které se co nejvíc orientují na přijímací zkoušky, které potom budou skládat. Může to být moderní historie, může to být politologie, můžou to být obory jako SCIO, OSP, SCIO ZSV, psychologie, sociologie a podobně. Všichni studenti ale mají předepsaný jeden základní předmět. Jmenuje se společensko-kulturní seminář. V zimním semestru je 4 hodiny týdně, v letním semestru 2 hodiny týdně. V něm se připravují právě na to, čemu se říká při přijímacích zkouškách všeobecný přehled. Je to kousek historie, kousek geografie, kousek politiky a hlavně mluvíme v tomhle semináři o tom, co se právě teď děje v České republice. Že to všechno může být v přijímacích zkouškách. Studenti společensko-kulturního semináře dostávají speciální úkoly. Mají na 14 dní náročný program. Musí navštívit nějaké místo v Praze a napsat o tom reportáž. Nafotit fotky, napsat text. Můžou pracovat i ve dvojici nebo trojici. Můžou udělat i video. Místa, která mají navštívit, jim učitelé navrhují, ale můžou si vybrat i nějaké vlastní místo, které mají rádi. Snažíme se, aby nemuseli platit nějaké speciální vstupné. Většina míst je veřejně dostupná a zdarma. Je to třeba možnost jít po sochách Davida Černého anebo po stopách Jana Palacha v Praze. Součástí společensko-kulturního semináře jsou také exkurze. Chodíme se studenty do Veletržního paláce nebo do Kunsthalle. Společně taky pořádáme exkurze do Národního divadla. Všechny tyhle exkurze a návštěvy pro reportáže pomáhají studentům zorientovat se v Praze a zžít se s českou kulturou a s životem v Česku. Naši absolventi za mnou velmi často chodí a vyprávějí, že když si potom někde povídají z Čechy, tak vlastně vidí o Praze víc než rodilí Pražáci. Středisko Krystal se snaží ukázat svým studentům i jiná místa než je Praha. Každý rok jedeme se studenty do nějakého dalšího univerzitního města. Většinou je to Plzeň, může to být i Hradec nebo Brno. Chceme studentům ukázat, že studovat můžou nejenom v Praze, ale taky v nějakém menším městě, které může být pro jejich bakalářské studium vlastně mnohem příjemnější, přátelštější.